Pro budoucí maminky přinášíme novinky. Pro maminky šatičky, pro miminka oblečky. Pro miminka. Po 10 letech od ničivé povodně se město Terezín dočká ochrany. Hráze, mobilní stěny, ale především rekonstrukce historického vojenského opevnění ochrání město na Ohři před 200letou vodou. Tady jsou dva stupně ochrany, ta střední část je chráněna před 100letou vodou, respektive před úrovní hladiny v roce 2002 s navýšením 40 cm, takže je to přibližně ochrana před 200letou vodou. A ta východní část má ochranu navrženou na 50letou vodu s rezervou, čili bude také vyšší než 50 leta. V místě stavby protipovodňové ochrany je nutné dbát na památkovou rezervaci. I proto stavba bude moderní a citlivá k historickému opevnění, které před 10 lety stejně tak jako celé město skončilo pod vodou. V noci to začalo hodně natýkat a jsem seděl, tady mám ještě jeden pokoj nahoře, tak jsem seděl na schodech a sledoval jsem jenom, jak ta voda postupně stoupá. Nejdřív jsem slyšel, jak to bouchalo, jak natýkala do bytu hrnce, jak to tam plavalo. No a tak jsem tam vydržel celý den. Pan Krejza v domě zůstal i přes nařízenou evakuaci. Nakonec ale skončil tak jako všichni ostatní v policejním člunu. Tak jsme jeli jako po silnici, která se vede. Přijeli jsme tady do Terezína. V ulicích všude voda, na náměstí bylo na metr vody. Jo, jenom s baterkama ještě tady pobíhali, jsem tam nějaký lidi, kteří tady zůstali. No tak jsem přijel na městský úřad na tom gumovým člunu až do vjezdu. Tu noc jsme neměli ani na čem spát, to jsem spal jenom na zemi. Druhý den už jsem dostal spacák nějaký. Po pár dnech voda opadla. Škody, které se na Terezínsku vyšplhaly k 60 milionům korun, se ale odstraňovaly několik měsíců. I proto se současné starostky města ptám, proč se s budováním ochrany nezačalo už daleko dřív. Ten můj předchůdce tomu nebyl moc nakloněn, tak se rozmýšleli, jestli vůbec o to požádat. Pak jsme byli víceméně tlačeni krajem, kdy byla šance, že bychom mohli ty peníze získat. Tak jsme nakonec starostů přesvědčili, že se požádalo, tak první zmínka byla v roce 2006, pak to zase na ten rok prakticky usnula, když jsem se v roce 2007 vrátila, tak jsem začala jako tvrdě to honit, abychom se dopídili nějakého konce. Původní projekt odhadoval náklady na stavbu protipovodňových opatření na 250 milionů korun. Díky výběrovému řízení nakonec z těch 250 milionů to kleslo na 137, takže to už je tak nějak příznivá částka, která i pro tu vládu, myslím, je dobrá, že to nebude tolik. V dnešní komplikované a nejisté době spolu soutěží nejen firmy, ale konkurenceschopné musí být také regiony a města. Magistrát města Ostravy si proto nechal zpracovat projekt s názvem Rámec konkurenceschopnosti Ostravy 2012 až 2020, který si klade za úkol připravit cestu ke zvýšení konkurenceschopnosti Ostravy a identifikovat klíčové oblasti pro její rozvoj. Mluvíme o strategii konkurenceschopnosti, jak dosáhnout dobrých podmínek pro to, aby tady investoři přicházeli, utráceli peníze, a aby tady vlastně lidi měli kde dělat, a abychom se mohli rozvíjet, abychom nestáli, když to řeknu jenom, a nepadali s těžbou černého uhlí. Je nutno rozvíjet i nové obory, které v podstatě přinesou vyšší zaměstnanost a především sníží nezaměstnanost, která v regionu je. A ta vazba mezi veřejným sektorem a průmyslovým sektorem a sektorem vysokých škol je velmi důležitá k tomu, aby ta strategie byla naplněna a region zůstal nadále konkurenceschopný ve srovnání jak s sousedními regiony v Polsku a na Slovensku, tak v rámci celé České republiky. Od začátku 90. let prošla Ostrava obrovskými změnami a stala se po Praze nejrychleji rostoucím městem v republice. Nyní ale musí přijmout opatření, aby v nastoleném trendu mohla pokračovat. Spolupracuje proto jak s vysokými školami, tak se soukromým sektorem a tyto spolupráce se začínají vyplácet.
třeba projekt Florion, to je projekt, který v podstatě se stará o modelování jednak samozřejmě povodní, ale samozřejmě znečištění a také se stará o, řekněme, monitorování a sledování dopravy. To znamená, to je věc, která je třeba typickým příkladem té spolupráce všech těchto složek. Těch názorů nebo ta nespolupráce byla poměrně dlouhá. Musím říct, že za poslední 3 roky ta spolupráce s městem naopak i s Moravskoslezským krajem je vynikající a opravdu v Dolních Vítkovicích nám vzniká opravdu projekt nad regionálního významu. Sečteno a podtrženo, Ostrava má dobrý potenciál stát se centrem nejrychleji rostoucího regionu v České republice. Musí ale všechny své rozvojové plány dobře propojit a to ještě stále může být běh na dlouhou trať. Po 2měsíčním intenzivním pátrání odhalili litoměřičtí kriminalisté další pěstírnu konopí. Jedná se o zhruba 1000 rostlin a pěstírna v Úštěku tak patří k těm průměrným. V loňském roce odhalili litoměřičtí kriminalisté 6 podobných pěstíren, které čítali od 500 do 2000 rostlin. Na místě policisté nikoho nezajistili, vypadá to ale opět na pachatele vietnamské národnosti. Škoda je vyčíslena na 6 milionů korun, z toho 2 miliony na zařízení a 4 miliony na rostlinách. Na místě nebyl nikdo zajištěn. Policie zahájila šetření pro podezření ze spáchání trestného činu, nedovolená výroba a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami a jedy. Pachatelům hrozí trest odnětí svobody od 2 do 10 let. Silnice na Brněnské ulici v Hodoníně patří mezi nejfrekventovanější a zároveň nepříliš bezpečné místa pro cyklisty. Nově vybudovaný úsek cyklostezky jejich bezpečnost výrazně zvýší. Stezka dlouhá 322 metrů a široká 2,5 metru byla v místě renovovaného parku dokončena už před Vánocemi, teď se ale dočkala slavnostního otevření. Jsme velice rádi, že během vlastně podzimních měsíců listopadu prosince se nám podařilo vlastně tento krásný kousek cyklostezky dokončit. Stavba stála 1 milion 73 tisíc korun, z čehož 619 tisíc je dotace od Státního fondu dopravní infrastruktury. Dalších 460 tisíc si vyžádala instalace 14 kusů veřejného osvětlení. Asfaltová cyklostezka bude navazovat na starší úsek přes Velká kasárna a dál bude pokračovat ve směru do Bažantnice. Město má v úmyslu prodloužit cyklostezku i na Brněnské ulici a rádo by ji přivedlo až do 8 kilometrů vzdálených Dubňan. Cyklostezka na Dubňany je jedna z priorit tohoto roku. Pokud by se nám podařilo vlastně dosáhnout toho, že by došlo k realizaci, byli by samozřejmě všichni rádi. Stavba tohoto úseku je sice papírově připravená, zda se ji ale podaří letos zrealizovat, bude záležet hlavně na tom, jestli na ní mikroregion Hodonínsko získá dotace. Rozsáhlé podzemní prostory, které se nacházejí ve svahu nad Hradním příkopem ve Strakonicích, desítky let ukrývají nebezpečné dědictví nezodpovědného nakládání s chemickými látkami. Objekt, který pamětníci nazývají příznačně jedárna, totiž v minulosti sloužil jako sklad agrochemikálií a tamější prostory byly v průběhu let zamořeny jedy unikajícími z nezajištěných rezivějících sudů. Průzkumnými pracemi bylo zjištěno 2 charaktery znečištění, a to uložené nebezpečné odpady a dále znečištění podlah v těch jednotlivých objektech, zejména arzénem a organickými chlorovanými pesticidy. Tak jedná se vlastně o takové, dá se říct, poslední místo na hradě v majetku města, které je zatím v nepořádku a které jsme historicky zdědili a je zamořeno ekologickou zátěží. Výběrové řízení na likvidaci odpadů a znečištěné půdy nedávno určilo, že dekontaminaci zajistí sdružení 3 firem. Nejprve bude odstraněna divoká skládka odpadů a poté dojde k odtěžení více než 200 kubíků zeminy. Ta skončí ve speciální spalovně, přičemž výkop bude zavezen čistým přírodním materiálem. Sanace Strakonického podhradí bude stát 21 milionů 800 tisíc korun. Celých 90% se přitom městu podařilo získat jako dotaci z operačního programu Životní prostředí. Hotovo by mělo být přibližně do poloviny roku. Předpokládáme, že vlastně teď, pokud bude počasí pěkné, takže se začne možná v únoru, nejpozději v březnu a v podstatě do letní sezóny by měla být tato věc vyřešena. Projekt kulturních zařízení Ostrava Jih s názvem Řemeslo má zlaté dno vstoupil do svého 4. ročníku a řekněme rovnou, že úspěšně. O co jde? Pedagogové a studenti středních škol a učilišť postavili v Kátriu své prezentační stánky, aby hravou a soutěžní formou seznámili stovky žáků 8. a 9. tříd s konkrétními učebními obory a řemesly.
Nejenom, že se školy prezentují, ale výjimka je v tom, že ti žáci si skutečně to řemeslo osahají. Je to formou interaktivních stanovišť, kde oni soutěží v šestičlenných družstvech a mají možnost si sáhnout na řemeslo truhlářské, kovářské, elektrikáři, kadeřníci. A spousta dalších oborů jako zemědělec, farmář, fotograf, tesař, kovoobráběč nebo cukrář. Tak můžou si tady zkusit něco, co je pro ně nové, můžou si zkusit práci strojařů, kteří mají obrobit nějaký ten materiál. Předvádíme modeláž z marcipanu, můžou si to třeba i vyzkoušet a pak to darujeme učitelkám, co mají děti. Počet prezentačních a soutěžních stanovišť se vyšplhal na 18. Projekt Řemeslo má zlaté dno oproti loňsku musel rozšířit svou kapacitu. Protože byl velký zájem jak ze stran středních škol, tak ze stran základních škol, tak jsme tento projekt rozšířili na 2 dny. Čili máme v současné době 4 soutěžní běhy a máme přihlášených 432 soutěžících žáků, což je úžasné. Ve velkém sále zároveň po celou dobu probíhal doprovodný program s ukázkami odborností profesí, jako jsou barmani, aranžeři květin nebo kadeřníci. A aby byl celý program dost interaktivní, také na pódiu se soutěžilo. Projekt Řemeslo má zlaté dno, tak jako každoročně, zaštítil starosta obvodu Ostrava Jih Karel Sibinský. My samozřejmě se snažíme podporovat to, aby děti z našich škol, děti často z rodin, kde jejich rodiče nemají práci, jsou nezaměstnaní, tak aby aspoň zdánlivě tušili, o čem to je, vyučit se něčemu, pracovat a mít nějakou perspektivu, protože dneska už skutečně zase začíná se vracet doba, kdy platí staré moudro, je lepší být dobře vyučen, než blbě vystudován. Již 13. ročník soutěže Miss Poupátko pořádal v Lvosicích Dům dětí a mládeže Elko. Soutěž dětské krásy věrně kopíruje klasické Miss pro dospělé. Také zde musí malé dívky kromě své roztomilosti předvést i bystrost a šikovnost. Soutěže děláme každý rok v podstatě hodně podobné. Děvčata soutěží ve 4 disciplínách. První je rozhovor s moderátorem, druhá je volná disciplína, ve 3. disciplíně musí ukázat svoji šikovnost, letos budou přišívat knoflík. A ve 4. disciplíně nám ukáže, v čem se cítí nejlépe. Disciplína je nazvaná modní přehlídka. Soutěž je určená děvčátkům, která navštěvují první stupeň základní školy. Když jsou mladší, nám to nevadí, ale starší už ne. Ceny do soutěže věnovalo město Lovosice jako každoročně a hlavními cenami jsou plyšáci, korunka, šerpa. Slovácký aeroklub, Slovácké muzeum a město Kunovice. Tyto 3 instituce se podílejí na chodu leteckého muzea. Jehož exempláře lákají nejednoho milovníka techniky a starých časů. Jedním ze zajímavých kousků sbírky je nepochybně legendární práškovací letadlo Čmelák, které kdysi vznikalo přímo v místních leteckých závodech. Exemplář z muzea létal původně v Drážďanech, odkud jej nadšenci získali do Kunovic, kde ale postupně na pospas počasí pomaličku chátral. Ten aeroplán byl samozřejmě typicky dělaný na zemědělskou činnost, čili práškování, prostě letecké práškování a přihnojování. Takže on byl zkonstruován na to, aby lítal na malých rychlostech, jo, aby měl velkou zásobu rychlosti té pracovní odpádové, jo, aby vlastně v těch malých výškách nenastala nějaká situace, že by spadl do nějakých pádových vlastností až a pádů. On nemá žádnou nějakou super velkou rychlost cestovní, jo, čili tady se pohybujeme nějakých 180 km za hodinu a pádová rychlost je tak zhruba těch kolem 68. V 70. letech byly typicky žlutého čmeláka vyrobeny stovky kusů. I tak jsou ale v muzeu na svůj exemplář patřičně hrdí. V současné době se tak pečlivě pracuje na jeho rekonstrukci. Oprava čmeláka je především v rukou žáků zdejšího leteckého učiliště. Bylo rozhodnuté, že vlastně tento aeroplán jako jeden z prvních se dá do nějakého lepšího stavu. To znamená, že jsme se rozhodli, že aeroplán se rozstrojí celý, veškerá místa, která jako byly skorodovaná, se musí očistit, zabránit dalšího postupování koroze. A samozřejmě k tomu pak je další záležitost, že se zase musí připravit tak jako nový. Veškeré ty věci se musí řádně natřít, nastříkat, tak aby ta koroze dál nepostupovala, taky to něco vydrželo.
Letadlo tak pomaličku pod šikovnýma rukama chytá druhý dech. Práce na něm ale ještě nějaký ten měsíc potrvá. Technické nadšence ale může potěšit už pohled na jednotlivé součástky i odhalené válce motoru. Náklady, které dosáhnou až 250 tisíc korun, by měly jít na vrub města Kunovice i Slováckého muzea. Toto máme takové jako, že nás to všechny baví. Ohlášená modernizace koridoru a Orlicko-Ústeckého nádraží může začít. Má platné stavební povolení i projekt, podle kterého bude postupovat. Stát zůstane i původní výpravní budova. Co s ní bude, se stále neví, ale s výstavbou nové výpravní budovy se nepočítá. Stavět by se mělo začít ve druhé polovině letošního roku, a to podle nové varianty původního projektu. Při přeprojektování byly navrženy skutečně jen ty největší nezbytnosti v podobě bezbariérových přístupů, zastřešení podchodů a dalších náležitostí potřebných pro tuto stanici. Samozřejmě vzniká technologická budova, technologický objekt, ale už se oproti původnímu projektu neuvažuje o nějakém větším prostoru v podobě čekárny nebo odbavovacího prostoru. Původně měla současná výpravní budova stavby ustoupit. Dnes sice stojí a je z ní kulturní památka, dalšího využití pro železnici se však nedočká. K lítosti sdružení, které za její záchranu a užití k původnímu účelu celou dobu bojovalo. Tahle varianta je nejhorší možná. My jsme překvapeni z toho, že poslední dva roky vůbec ministerstvo dopravy, správa železniční dopravní cesty nevyužili k tomu, aby se projekt upravili přesto, že nejen nás, ale i město přesvědčovali o tom, že nová výpravní budova se stavit nebude. Podle mluvčího České dráhy pro budovu uprostřed kolejí využití nemají. Správy železniční dopravní cesty ji nechtějí. Nepočítáme s tím, že tu budovu nějak budeme moc využívat, protože z těch podlahových ploch nám k dispozici stačí zhruba kolem 5%. My jsme ji nabídli správě železniční dopravní cesty, aby ji využila, odkoupila. My jako správce zřízený zákonem spravující prostředky České republiky je pro nás úplně nejdůležitějším postupem hospodárnost. Protože je pro nás stávající historická památkově chráněná budova nevyužitelná, tak o tom samozřejmě nemůže být řeč. My jsme přesvědčeni o tom, co už říkáme od začátku, že jediné možné smysluplné využití nádraží je k účelu, ke kterému bylo postaveno. To znamená, že pořád říkáme už 3 roky, že budova by měla být převedena do majetku SŽDC, a ta v rámci přestavby trati by měla zrekonstruovat a využít. O modernizaci koridoru a s ní spojené přestavbě Orlicko-Ústeckého nádraží se hovoří už od roku 2009. V současné době je stavba ve stádiu výběru vhodného zhotovitele. 2 měsíce před zahájením turistické sezóny mají muzeu kočáru v Čechách pod Kosířem napilno. Na svatého Václava by měl být totiž slavnostně otevřen depozitář vznikající v zadní části muzea. Unikátní stavba, kterou finančně podpořil Olomoucký kraj, se staví z tesaných trámů, pálených cihel a kovaného železa. Myšlenka tohoto muzea byla i včetně dostavby depozitáře a můžu vám říci, že Olomoucký kraj, který nám finančně pomohl v loňském roce, tak se tenhle ten depozitář mohl uspůsobit i tak, že původně měl být pro naše potřeby, ale tímto bude pro veřejnost, bude právě v tomto velkém sále vystaven největší smuteční kočár Božík, tak, aby v tom prostoru vynikl, a navíc v tomto prostoru také bude unikátní historická dílna, kde budou zařízení a stroje, které byly poháněné pouze lidskou silou. Smuteční kočár z přelomu 19. století, o kterém ředitel muzea mluví jako o objevu století, se právě restauruje a návštěvníci letošní sezóny ho uvidí v celé své kráse právě v nově otevřeném depozitáři. Dílo je to velkolepé, neboť kočár po zrestaurování dosáhne výšky 4 metrů, asi 10 cm, na délku 6,5 metrů, no a váhá něco přes 2 tuny. Na tomto největším kočáru momentálně pracuje takových 10 lidí. To množství se zvedne v tomto roku na 15, protože ty práce budou vrcholit. My jsme už začali v loňském roce. Mimo jiné na tom pracují 4 řezbáři, kteří dokončují chybějící části z celého kočáru. 31. března bude zahajovat sezónu opět cestovní kočár, putující po okolních vesnicích a památkách. Po necelých 2 letech fungování muzea vznikne také nová expozice, která představí dosud nevystavené kočáry.
Město Teplice a jeho centrum kolem náměstí Svobody se začalo měnit. V likvidaci jsou tu dva objekty a na jejich místě by měly vzniknout nové. V tuto chvíli se bourá bývalý nedostavěný nikdy hotel Radnice a mělo by ho nahradit obchodní centrum a má se bourat i bývalý obchodní dům Prior, který už je prázdný a tam by měl vzniknout také nové obchodní centrum. Obyvatelé Teplic změnu v centru celkem vítají. Jako určitě se mi to líbí, protože ta komunistická stará stavba už tady hyzdila ty Teplice docela dlouho. Takže já jsem rád za tu novotu. Druhou otázkou je, jak veřejnost přijímá vznik nových obchodních center přímo ve středu města. Jiná města se stavbě podobných zařízení v těchto místech bránila, Teplice však ne. Důvod, proč město tomu nijak nebrání, je ten, že tak, jak vznikala po obvodech měst a obchodní centra, tak se vylidňovaly středy měst, což bylo i ke škodě menších obchodníků a my chceme, aby města žila. Tady to bylo typické na náměstí Svobody v 5 hodin odpoledne, prakticky nebyla ani noha, takže očekáváme, že se vrátí život do centra města, včetně kulturního, takového toho, myslím, pouličního kulturního života. My bychom rádi, aby tam bylo i pódium před těmi obchodními centry, aby se tu dali dělat takové pravidelnější kulturní akce venku v létě. A určitě to centrum města pomůže, protože mimo jiné tam vznikne 400 parkovacích míst, což v dnešní době, kdy je parkovacích míst kritický nedostatek, bude určitě pro město přínosné. Názory obyvatel na obchodní centra se různí. Nová obchodní zařízení by měla mít trochu jinou koncepci než supermarkety na periferiích. Já jsem slyšel, že nějaký nákupák tam má být opět teda. Další, takže nevím, co to je pravdy. Vzhledem k tomu, že moderní doba, tak tu chce i víc krámů, že jo? Jakože obchody, oblečení, nějaký výbavy sportovní a tak, no. Je to koncipováno tak, jako ty vnitroměstská centra, takže by tam měly být všechny služby, včetně restaurací. Samozřejmě ta vnější podoba je známá, protože už je to v poměrně vysokém stádiu připravenosti. Diskuze samozřejmě byly o tom, co a jak má vypadat, ale zase my jsme diskutovali, ale nebyli jsme ti, kteří by určovali, protože my to neplatíme, takže by bylo od nás poměrně drze, abychom si vymiňovali více, než nám přísluší, ale komunikovali jsme standardně s oběma investory, jak by měly ty domy vypadat. Ačkoliv centrum Teplic je celkem malebné a odpovídá jeho lázeňskému charakteru, právě náměstí Svobody a velká část jeho okolí byla v minulosti narušena nevzhlednými stavbami. Ono tady je stále ta bývalá budova Telekomu, s kterou my nemůžeme nic dělat, nepatří nám, je soukromá a je velmi obtížně využitelná, ale já věřím, že i ta si někdy najde nějaké jiné užití, než má doposud, a nějaký jiný vzhled, než má doposud. Skupina lidí zabývající se druhem výtvarného projevu graffiti může v Prostějově legálně využívat veřejné plochy. Ty schválila rada města s tím, že pokud se o ně budou tito zájemci starat, plochy město ponechá na dobu neurčitou. My jsme vyhověli žádosti určité skupiny mladých lidí, kteří by se chtěli této tvorbě věnovat, a rozhodli jsme, že dvě plochy, které jsou v majetku města, by mohly využívat. Jedna plocha je ve Vrahovicích, je nějaká stěna toho fotbalového stadionu ve Vrahovicích, a tou druhou plochou je jedna ze stěn bývalého domu pionýrů, že teď je to dům dětí a mládeže na Vápenici. Autory výtvarného projevu graffiti jsou především chlapci, kteří chtějí anonymně na veřejnosti projevit svůj názor a mnohdy protest. Své umění chtějí ale striktně oddělovat od sprejerů, kteří svým vandalstvím ničí cizí majetek. Rotace země od Veroniky Bílkové a krajina autorky Michaely Malinové, studentek Orlicko-Ústecké střední školy umělecko-průmyslové. Dvě předlohy, podle kterých budou vyrobeny skutečné koberce. Umožnila to soutěž jednoho z předních prodejců podlah. Škola i pracemi svých studentů obeslala na podzim minulého roku. Studentek se přihlásilo 13 a těch návrhů bylo zhotoveno asi 16. Pracovali v rámci výuky. Čas na vyhotovení svých návrhů měli studenti do vánočních prázdnin. Návrhy nejprve předkreslili tuškou, vybarvili barvami a pak jim pomocí počítače dali grafickou podobu. Kromě daného tématu se museli studentky podřídit i barevné škále zadavatele soutěže. Vymýšlela jsem to asi tak prostě normálně ve škole kolem těch 2 týdnů a potom jsem to zpracovala v počítači za jedno vyučování, takže asi za těch 5 hodin. Byl to jenom jednoduchý náčrt a pak jsem ho vzala jakože za celý návrh, který jsem vybarvila, a prostě jsem ho vzala jakože
to zkusím. Zatímco Michaela se nechala k návrhu koberce inspirovat přírodou a barevností polí z ptačí perspektivy, Veronika zvolila jako ústřední motiv měsíc. Že se otáčí kolem slunce a kolem své osy, to jsem tam chtěla nějak jakoby vypracovat. A chtěla jsem to udělat hodně jednoduše, aby se to vlastně hodilo na ten koberec, aby se to dalo dobře potom vyrobit. S výhrou byla spojená i finanční odměna formou dárkového šeku do českého internetového obchodu. Zajímalo nás, za co ho Orlickou stecké autorky promění. Chtěla jsem si koupit tablet, jakoby elektronický nakreslení. Ještě nevím, ale asi spíš něco, co se mi bude hodit, třeba šicí stroj, jsem koukala, že tam jsou pěkný. Celkem se do návrhářské soutěže přihlásilo 56 studentů z 8 středních škol. Veronika s Michálou vyhráli v konkurenci dalších 90 návrhů. Pro školu to bylo první vítězství v této oblasti. V současné době všeobecně ve společnosti roste nekázeň, zvyšuje se počet přestupků i kriminalita. Díky tomu sílí požadavky na důraz při práci policie na větší restrikce a postihy. To platí i u činnosti městských policií. V Děčíně však k situaci přistoupili jinak, dá se říci, že opačně, a přesto mají úspěchy. Snažíme se pokračovat v určitém odklonu od represe k prevenci, to znamená působit v ulicích města hlavně preventivně. Je to vidět na počtu vlastně přestupků, které jsou řešeny domluvou, a je to vidět i na velice nízké průměrné pokutě, kterou strážníci ukládají. A další trend je v odklonu od řešení dopravních přestupků k veřejnému pořádku. To znamená daleko větší zaměření se na veřejný pořádek, na rušení nočního klidu, na uklízení po psech, na černé skládky a další problémy, které to město trápí. Přesto jsou dopravní přestupky tím nejčastějším, čeho se lidé dopouštějí. Musí se tím zabývat i městské policie. Jejich snahou je však spíše zvýšit pocit bezpečí v ulicích. Je to určitý komfort pro život v tom městě, který my se snažíme samozřejmě co nejvíce zvyšovat tím, aby ty strážníci byli vidět v těch ulicích, aby ti lidé věděli, že pokud by k nějakému problému mělo dojít, tak ten strážník je někde poblíž. Jsou to samozřejmě právě ty záležitosti, ať už veřejného pořádku, krádeží v obchodech, kapesních krádeží, různých vandalských konání a podobně. Odklon od represe, snaha o domluvu má paradoxně vliv na snížení počtu přestupků. S každým však v rukavičkách nelze jednat a strážníci to vědí. Ty problémy v tom městě, co se týká těch přestupků, tak se nijak nezvyšují. Spíše naopak bych řekl, že lidé právě vnímají pozitivně spíše tu preventivní činnost té městské policie než tu represivní. Nicméně tam, kde my víme, že ten dotyčný přestupce je recidivistou v páchání přestupků, tak samozřejmě rozhodně s ním strážník neřeší přestupek domluvou, ale právě ta sankce je ukládána v odpovídající výši tomu jeho konání. Ostrava má za sebou další ze svých významných tradičních sportovních akcí. 8. ročníku ostravské laťky se zúčastnili závodníci z Japonska, Spojených států, Polska, Malajzie či Rumunska. A přepisovali se i vrchní řádky světových tabulek. Pokročili jsme hodně dopředu, protože se nám podařilo každý rok zvyšovat konkurenci. Vydržíme snad v tomhle trendu dále a chtěl bych, abychom se dočkali třeba i 20. ročníku a dalších, tak jako třeba se nám daří při Tretře. Ostravská laťka, která je již po třetí součástí prestižní High Jump Grand Prix, již tradičně každým rokem zahajuje městskou halovou sezónu. Ostravě a hlavně ostravským sportovcům tak pomáhá více se zviditelnit ve sportovním světě. Město Ostrava je velice rádo, že si to našlo své tradiční diváky, vyjadřuje určitou podporu, samozřejmě i finanční, a jsme velice rádi, že tady vlastně můžeme přivítat evropskou i světovou výškařskou špičku. A my pořád chceme spolupracovat s pořadatelem na tom, abychom postupně tento meeting vlastně dostali do Diamantové ligy. Speciálně takovéto závody, jako je tato ostravská laťka, jsou zaměřené
zaměřeny na přitažení pozornosti mládeže, aby viděli, že atletika na jedné straně je dřina, na druhé straně je to krásný sport a ostravská laťka je soutěž mezinárodní, to znamená, můžeme se tady setkat s celou řadou zajímavých jmen a hlavně to, že je to takto přístupno veřejnosti, tak to je největší přínos a díky podpoře statutárního města Ostravy to můžeme takto otevřít co nejširšímu publiku. Hlavním favoritem výškařského setkání byl 27-letý halový vicemistr Evropy z loňského roku Jaroslav Bába, který výkonem 229 cm získal nejen první místo v Ostravě a páté v aktuálních světových tabulkách, ale také postup na halové mistrovství světa, které se v březnu koná v tureckém Istanbulu. Chtěl jsem skočit co nejvíc a nevěděl jsem, co dneska mám od toho závodu čekat. Byl to první závod, takže on je vždycky takové, je to trošku takové tápání a hledání se, ale po naštěstí jsem se trošku našel a ten limit se mi podařilo skočit a obhájit vítězství z loňského roku, takže jsem rád. No. Po vítězných gratulacích tedy nezbývá, než ostravské atletice a Jardovi Bábovi popřát v blížícím se mistrovstvím světa hodně zdaru.